na to vymýšlím termín. Jaký termín? Stačí, když řekneš ano. Myslím na radnici. Chceme se přece vzít co nejdřív. Udělá Ajša krok správným směrem? Zaplatil jsem si pokoj na soukromé klinice ve Švýcarsku. Viktor prostě odjel. Ale kam? Najde Viktor dostatek porozumění? Spaste s Marikou nebo ne? Ordinace v růžové zahradě 2. Premiérový díl ve čtvrtek večer na Nově.